Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa společnosti Fitvoda. Mé jméno je Michal Osina a dnešní video bude trošičku jiné. Rozmohl se nám v České republice takový nešvar. A tím nešvarem je pomlouvání jiných společností od jedné jediné společnosti, která tady dělá přednášky po republice, a zaplať pánbu za to, že ty přednášky dělá, protože si myslím, že dělá úžasnou osvětu. Ale ty polopravdy a nepravdy, nebudu záměrně říkat lži, které tam říkají, tak by měli zastupitelé společnosti Energy Kangen dokládat. Poslední, s kterou jsem se setkal, jakože těch nepravd je celá řada, tak poslední je to, že společnost Energy Kangen má fotky údajně společnosti Alcaviva, jejich elektrod, které jsou 5 let staré, které jsou úplně zničené. Když jsem žádal ty lidi, kteří mě tady toto říkali, že vlastně, jestli to opravdu je tady toto pravda, tak když jsem je žádal o to, aby mi ty fotky poslali, tak zatím mě žádný fotky nedošly. Takže bych byl velice rád, kdyby představitelé společnosti Energy Kangen dali ty fotky klidně tady pod to video, aby jsme se na to mohli všichni podívat. Chápu to, že přístroje, ať je to 501, která je stará 18 let, anebo K8, která je stará 8 let, tak nemají pokročilé dark dva čištění. Ale světové společnosti, jako je Alcaviva, nebo Tyent, nebo Life Ionizer, Chenzo a podobně, tak tyto společnosti už mají hodně zajímavé čištění. Nemusí mě všichni dark way, ale prostě mají čištění těch elektrod a už se o ně ti lidi nemusí tak starat jako u Energiku. U Energiku musíte každý dva týdny tam pouštět kyselinu citronovou, jednou za rok to musíte poslat na servis do Energiku a tak dále, jinak ztrácíte záruku. Prostě je tam to velké množství, jinak ztratíte záruku. A všem lidem, kteří si Energik koupí, tak doporučuji to, ať si přečtou smlouvu, kterou tam budou mít. Takže ještě jednou zopakuji. Pošlete mi ty fotky, já se na ně rád podívám, můžeme o tom diskutovat, ale já jsem viděl různé ionizátory, které jsou klidně 14 let starý a všechny jsou v pořádku. Takže mějte se krásně a budu se těšit na fota. Naschledanou.